Vítejte na naší Stonks propagandě. Dnes vám ukážeme, jak jsme lepší oproti konkurenci. Tady vidíte, co se vám může stát, když nepoletíte s námi. A tady můžete vidět naší bezpečnou společnost. Tady vidíte špatnou uklízečku Ivanu. Jen se na ní podívejte. Run. A zde vidíte naši uklízečku Romanu, která krásně uklízí. Zde vidíte smutné děti, jak se snaží najít suchým chlebem. A tady vidíte šťastné děti, které si vybrali naší společnost. Jen koupněte a krásný papajky. Zde můžete vidět jednu z vedoucích, která je plná lásky a štěstí, protože spolupracuje s naší cestovní kanceláří Stonks Tour. Doufáme, že si také vyberete naši cestovní společnost Stonks Tour. Děkujeme za pozornost a přejeme vám krásný pobyt. Baby, baby.